Krásný den, milí diváci. S velkou radostí bych vám představila ženu, která u nás ve studiu ještě nebyla, ale myslím, že vás minimálně jednou, dvakrát, třikrát, mnohokrát pozveme. Hana Sahu-Arach. Dobrý den, buďte u nás vítána. Děkuji moc za pozvání, dobrý den. Jste nesmírně zajímavá žena a myslím, že povídání s vámi bude ještě zajímavější nebo stejně zajímavé. Ještě než se pustíme do povídání o tom, co všechno děláte, tak bych se vás chtěla zeptat, jak vnímáte současnou dobu. Jsme v roce 2020, na začátku roku a už teď jsme docela z toho času udýchaný. A to je teprve leden. Nevím, jak to bude vypadat na jaře. Čili jak vy to vnímáte a jak to prožíváte? Já tohle období vnímám nádherně. Já se cítím jako doma, samozřejmě s tím vším, co je pro tu hmotu, pro nás v tom běžném životě těžké na té fyzické úrovni. Tak ta duše se raduje a slaví a cítí se spokojeně a naplněně. A všechno jakoby se zvědomuje. Takže já teďkom, co byl vlastně zimní slunovrat, jsem zažila jedny z nejsilnějších předání, ukotvení skrz fyzické tělo. A to galaktické vědomí jakoby prostupovala úplně do každé buňky, do každé části a tak hmotně a tak fyzicky. Jakoby ta hmota, to galaktické prostě sestoupilo do té hmoty, úplně nás objalo, chytlo. A vlastně tahá nás nahoru. A ty energie jsou pocítění domova, jako radosti duše, úplně vnitřní klid, soulad, naplnění. A já vlastně po tom slunovratu velmi vnímám to, my jsme takové to, že já jsem, to cítím, že jsem hodně jako, nebo každý z nás tak procházeli, to já jsem, vlastně kdo jsem, odkud jsem, jaké je mi poslání, jaká je má cesta duše, všechny ty, jak já to mám, co mám ráda, co nemám ráda. Co mám tady tvořit, tak to já jsem tak se jakoby ukotvilo více jakoby do té úplně podstaty hloubky. A teďkom ty energie vlastně, co proudily do mého těla, tak jsem vnímala, že jsem vlastně všeho takovou součástí toho vědomí, že úplně každá bytost nebo s kými komunikuju ve vesmíru, tady ty světelné bytosti, takže vlastně je to ta jedna energie, to jedno vědomí a je tam takové to my jsme. Že i když jsem vnímala určitou komunikaci s bytostma třeba v poli nebo přede mnou, kolem mě, tak teď je vnímám jakoby v jednom poli. Jako my jsme prostě jedno vědomí. Takže cítím, jak to se stoupilo do té hmoty a zvýšila se zase prostě obrovská vibrace, světlo na zemi, které vlastně tady neustále ve velkých, velkých dávkách putuje. Což je zase ta druhá strana pro ty fyzické těla, že to není někdy úplně jednoduché. Neseme si v sobě takových jakoby spoustu omezení, to, co jsme přijali, že tak je, že je vlastně pravdou. Tak toto všechno jakoby se bortí, toto všechno teď pouštíme. A to světlo opravdu zároveň je tak silné v některé dny, že až ano. Spaluje některé, přesně tak. Některé ty nefunkční části, ty oslabené, ty vlastně nízkovibrační nebo nedobré spoje, které tam máme z nějakého důvodu ještě, tak to světlo to až úplně prostě prozáří, ale jakoby velmi silně až tak, jako že se na to neptá, prostě jako pojď do toho. Takže tam jediná teďkom, co já cítím zároveň pro to fyzické tělo je potřeba lehkost a povolení. Úplně vlastně se odevzdat, úplně se povolit, otevřít každou tu buňku do toho výdechu, aby vlastně mohlo přijmout to světlo, ty energie, které vlastně ty galaktické, to galaktické vědomí, aby se vlastně ukotvilo s tou hmotou, aby to, jak si myslíme, možná nebylo oddělené, ale bylo to opravdu vlastně v té fyzické naší realitě, v té fyzické hmotě. Takže to teď velmi vnímám, to kotvení galaktických opravdu vědomí, energií do fyzických těl, do té hmoty, aby jsme to tady všechno vlastně žili, jak pro nás, pro naše děti, pro planetu, vlastně pro celý vesmír, kterého jsme součástí. Takže cítím i takové propojení konečně s tím, jako s tím naším, s tím domovem, s tím vesmírným domovem, že to, jak jsme vlastně vstupovali jakoby do té hmoty, tak jsme se uzavřeli v určitém jako omezení. Ano. A teď ty omezení padají.
A já se snažím teďkom, protože ta práce vlastně i tak sami na sobě, tak zjišťovat, kde všude ty omezení máme. A to je v každodenním životě úplně ve všem. To, že jsme přijali, že léčba třeba zlomeného kolene trvá, já nevím, měsíc, než člověk bude chodit. A to je naše omezení. To je to omezení, že to nemůže být vyléčené třeba za den, nebo za hodinu, za minutu, jako kvantově. A to je v každé oblasti našeho života. A tohle teďkom padá. To je to, co my si potřebujeme uvědomovat, že ty omezení jsme si tam dali my a my je máme jako za realitu, která se nám vlastně zrcadluje tady v té hmotě. Takže pracovat na tom a když vlastně mám nějaké téma, tak si říct, jaká je ta nejkrásnější a nejideálnější varianta toho, jak by to mohlo být úplně v tom snu. A vlastně představit si to v té mysli, procítit to tím fyzickým tělem. A to je taky to podílení se, to je té tvůrčí energie, protože tam, kam vlastně vstupujeme, tak je vlastně jiné planety šly tu cestu vlastně vzestupu. A my si to vlastně určujeme sami. Nic vlastně není jakoby stejný vývoj, i když vlastně ta 5D, ale nemá to, jakoby, není to úplně všude stejné. Proto vlastně tady teď se čeká na nás jako na ty tvůrce, jak my to budeme chtít, jak my si to opravdu vytvoříme jako ti světelní pracovníci. To jste řekla moc pěkně. Ono v podstatě teď už jenom záleží na tom, jak moc je to tělo zablokované, nebo jak moc je ve starých programech. A jak moc světla u sobě udrží, nebo čili přijímá a udrží. Čili to léčení, o kterém jste mluvila, je možné, obzvlášť u lidí, kteří jsou krásně průchozí světlem a kteří nemají tolik bloků, čili tam pomysly a děje se. A čili je to v podstatě stále o tom, jak moc jsme zakodovaný, zabředlí v tom systému a zablokovaný, že? Mm-hmm. Přesně tak, tam vlastně... Ty blokace nebo koho to nepouští, je to prostě ukrytý strach ve nás. Je to opravdu něco, ty bloky, které člověk si říká, že se mu vlastně neustále něco děje, tak je tam takový jakoby záznam, který se opravdu musí jakoby pročistit. Přesně. Tam my jsme hodně řešili jakoby ty karmy, jakoby vůbec vlastně na zemi, co všechno jsme čili reakce na udělali. Ale teďkom vlastně přichází už jakoby to odkrývání těch bloků, těch galaktických, ty hvězdné války a vlastně zničení vlastních planet a nemít jako bytosti vlastně domov, žít na vesmírných lodích a tak dále, je vlastně pro mnoho z bytostí taková vnitřní bolest, kterou vlastně se rozhodli jít na zemi, aby v té hrubé hmotě to až tady vlastně očistili, aby to šlo skrz všechny ty vrstvy, tu nejhrubší. Takže tam se odkrývá pak vlastně ty galaktické věci, které si sobě neseme, které vlastně můžou být taky určité bloky. To neznamená, že vlastně vznikly jenom na zemi. Takže my si toho neseme jako duše velmi mnoho a snažíme se to tady opravdu vidět toto bezpodmínečnou láskou. Proto se tady potkávají vlastně na planetě duše, které jsou úplně z jiných oblastí, které nesou úplně jiné esence, že tam by se ani nemohli třeba magneticky setkat. Tak se setkali třeba na zemi, aby si pocítili tu esenci, aby si něco uvědomili. A nebo právě ty, když to bylo s těma planetama a něco se tam dělo, tak jako ty nepřátelé nebo ti, co ublížili, tak vlastně takhle nevědomě přišli na Zemi většinou do těch nejbližších kruhů, aby se ten vztah tady v té hmotě vyřešil a tam pak mohl být vlastně očištěn, že všechno je vlastně teď a tady. Čili mluvíte o tom, že vlastně v těch etapách nejdřív se čistí lidské vědomí, pak podvědomí a teď vlastně v této fázi se jde do lidského nevědomí. Ty nejhlubší, nejstarší obsahy, které vůbec nemusí být propojený se zemí nebo vznikly úplně mimo zemi. A je to teda znát, že se čistí i lidské nevědomí nebo lidská nevědomí, protože vlastně lidi si to nedokážou na to sáhnout vědomě. A jenom třeba jsou smutní, nebo je něco trápí a nedokážu to vůbec popsat. Je to něco nepopsatelného. A vy jste ještě mluvila o nesmírně zajímavé věci, o tom, že mnoho civilizací bylo zničeno. A některé i nám známé civilizace, nebo nám známé souhvězdí, si prošly těma etapama. A dalo by se říct, že teď v těch souhvězdích, nebo dá se říct, civilizace, které nám jsou tady dostupné a známé, a většina duší je odtamtud,
že tam už je klid a mír a že to jsou obsahy minulé, prostě staré minulosti, že prostě vlastně všechny ty civilizace, z kterých pocházíme, už fungují a mají své zázemí a že se týká to, o čem se bavíme, minulosti. No, vesmír vlastně je tak... Momentálně neprobíhají žádné války v naší galaxii? Vesmír právě je tak obrovský a ty vědomí jsou tak komplikované, že tohle je vlastně jakoby odpověď, kdy všechno ze vším jako je propojené, vlastně úplně vším, takže vlastně děje se úplně všechno, všechno zároveň. Ale jak vlastně my to zase vnímáme z toho lidského pohledu, tak samozřejmě třeba spoustu planet nemá ještě třeba svoje domovy. To se třeba bavíme o nějakých konkrétních, třeba Orion, kde už vlastně ty bytosti jsou vysokovibrační, jsou v pořádku, ale přece jenom vlastně některé části, které třeba my neumíme ani pojmenovat, tak jsou ve stavu, kdy hledají třeba nový domov, jo. Je vlastně neustále vlastně někde se něco jakoby děje. I to dobré, ale zároveň i tohle je to taková vlastně určitá rovnováha jakoby vesmíru. A kdybychom asi tohle celé měli pochopit, na to asi jako nemáme prostě kapacitu. Jenom když se podívám do nějakého tématu, tak zjišťuji, jako, že všechno je možné a že všechno se děje právě teď. A jak ještě my to máme z té linie vlastně tady toho času, tak všechno to jsou jako duše, když já se tady od toho úplně odosobním, tak já to vnímám teď jako vstupní právě body, kdy některé body jsou pro mě zářivější, jakoby výživnější, takové zdrojové, světelné, do kterých nahlédnu a vidím tam jakoby velmi silné události. Ale potom jsou body, které jsou třeba trošku zamlžené a právě mají se jako odkryt. Ale vlastně to není ta linie časová, že to bylo a teď už to není. Ale ty vstupní body, vlastně všechno je teď a tady. Takže já odkryju ten bod, který se vlastně týká pro mě teď jako Hanku nějaké úplně budoucnosti. Ale pro tu duši je to vlastně jenom vstupní bod a všechno je vlastně v té přítomnosti. Takže tady to pojetí vlastně z našeho hlediska toho času, i jestli to tak bylo a teď není, vlastně zase jenom náš úhled vlastně toho času, ten pohled, jak my to vnímáme. Ale všechno je vlastně jako teď. No. Přesto, když se bavím s různýma lidma, kteří jsou odněkud, ať je to Orion, ať je to Sirius, tak všichni se shodují na tom, že dříve tam opravdu probíhaly velké války, velká genocida té civilizace. Pro někoho to je už hodně dávno, pro někoho relativně dávno. Nicméně, jak to tak jako vnímám od těch duší, kteří se baví o současnosti, že je všude klid a mír a že vlastně prožívají velmi podobné věci jako my tady na Zemi, čili se transformují, zbavují se minulosti, řeší si minulost, očišťují se, samozřejmě rychleji na jejich frekvencí. Ale co je zajímavé, že ode všech mám zprávy z různých těch koutů a mě to moc zajímá, že momentálně je v naší galaxii mír. Nejsou teď v tuto dobu, já vím, že to je velmi složitý a rozumím vám, co vy chcete říct, že my tady máme lineární čas, velmi jednoduchá struktura času, oni to tam mají trošku jinak, ale pokud teď bychom se měli bavit, co se děje zhruba plus minus v těchto hodinách, dnech, týdnech, měsících, letech, posledních letech, tak ty zprávy těch duší je, u nás je klid a už nějakou, možná i delší dobu, my máme evoluci. Tak jako vy jste v evoluci, my jsme taky v evoluci. Ano, určitě tam vlastně teďkom, jak už já jsem se vlastně jakoby na to naladila, rozumím, tak mě vám, to hned zase hodilo ještě jinde, protože když se bavíme o naší jakoby galaxii, tak ano, jakoby z tohoto hlediska teďkom, když se podívám na mé vyšší já vlastně do různých částí, tak ano. Ale vlastně já se spíš bavím teď, co se mi poprvé stalo, je, že mě to háže, jakoby, že vnímám jako vesmír, jako galaxii, jako vesmír, kde vlastně má tu vibrační vzestupnou jakoby hodnotu. Ale mě jako se začaly odkrývat některé věci, které jsou jakoby jak to z druhého vesmíru. Co je prostě jako pro mě nová informace, jako taková těžko uchopitelná stále, protože vlastně vidím to jakoby takové jakoby bubliny, kde už mi to vlastně ukazuje, hele, tohle je ten jakoby váš vesmír, kde je tisíce miliarda prostě galaxií a celého toho života. A těch vesmírů prostě je víc. Takže zase potkala jsem nedávno jakoby duši, která je vyloženě z jiného vesmíru. A tím se mi to vlastně otevřelo, tady to vědomí,
když jsem tam zase nahlédla vlastně, jak je to jinak, že ona zase jakoby šla tady pro informace, aby byla v bezpečí, aby tam vlastně posílala zprávy. Takže všechno teďkom se tak vlastně rozrůstá do těch galaktických měřítek, když si uvědomuje ty souhvězdí, ty galaxie, teď ten náš vesmír. A teď se otevíráme, OK, další vesmíry, co bude dál? Vzpomínám si, jeden človíček regresy byl z planety Nibiru a popisoval, co se tam děli za strašné genocidy. Jaké šílené války a vlastně totální zničení veškeré civilizace na Nibiru. Na Orion si taky vzpomínám a vím, že u Nibiru to není zase tak extrémně hodně dávno pro nás tady pozemšťany, nebo pro ten náš pozemský čas. A Orion také si vzpomínám, že vyprávěl ten člověk, myslím, to byla žena, jak to bylo hrozné přijít o všechno, o svůj domov, o všechno, a že vlastně ty duše migrovali třeba i na tu planetu Zemi a už tady nějakou dobu zůstali a jsou rádi, že zase mají svůj domov. Je to nesmírně zajímavé téma, že? Mm-hmm. Ano, je to jako neustále se tady v tom máme čemu učit vlastně otevírat. Je to všechno provázanější, než si myslíme. A právě tím jsme, pocházíme každý jako na té Zemi, jsme opravdu, že se tady setkávají takové jako z různých opravdu jako oblastí, tím pádem i vesmíru. A jsme tady na té jedné planetě v těch fyzických tělech. Můžeme se poznávat, jakoby navnímávat. To je takový dar, to je taková jako nádhera. Jo? Já miluji tu rozmanitost těch duší, která tady je. To je dar. To je nebývalá. To málo kdy najdete, když jste na plihátách, tam jsou plihátěny a jste na Zemi, tak tady je všechno. A ještě jsme se tady úplně nepozabíjeli všichni naopak. Se vyvíjíme a obohacujeme se. Určitě to je jeden z důvodů, proč za váma lidi chodí, protože se chtějí dozvědět, odkud jsou a jaké tady mají poslání, že? Určitě, to je to jeden z témat, kdy byla jsem vlastně pověřena, nebo bylo mi předáno to, že mám v tomto lidem pomáhat, vlastně pomoci jim odkryt tu jejich jakoby galaktické vědomí, tu část. Protože zase jsme multidimenzionální bytosti. Těch vyšších já máme více. Takže pracuji tak, když cítím, že to má být předáno, kdo je na to připravený, prošel tu cestu, tak dochází k určitému předání vlastně jako část pucle, jako skládačka, aby to vytvořilo nějaký obraz pro toho člověka, aby se vlastně sám ukotvil v sobě. Pro mě je důležité to, aby jsme každý pocítili sám sebe a mohli si sami pomoct. Spoustu lidí chce nějaké informace a za něčím se jakoby honí, něco hledají, ale tam je to žít prostě v tom srdci, v té sebelásce, sebeúctě, opravdu sebepocítění, to sebevědomí. Tam se všechno propojuje, takže někdy ty informace jsou vlastně jako klíče k určitému vlastně k té skladačce, k tomu celistvému obrazu. Nefunguje to jakoby tak, že někdo je při určitém vědomí, řeší si nějaké svoje vlastně věci a není to jako nějaká, že by zavolal, řekl, no já chci vědět, odkud jsem, jo. Že takhle to vlastně nefunguje, ti lidi, kteří jsou na to připraveni a prošli tu cestu, tak je to spíš, že tam zapadne ten dílek, ale není to to, že já bych chtěla předávat a říkat vlastně, hele, to je tvoje poslání, tohle si ty, protože ta duše ve finále na té Zemi, v té hmotě si na to chce přijít sama. Někdy ale potřebujeme tu pomocnou ruku nebo právě tu částečku, aby jsme to jakoby ukotvili a pochopili, ale ta duše se vlastně nejvíc raduje to, že to procítí skrz to fyzické tělo, skrz to svoje vědomí jako sám, jako že se s tím opravdu to projde tím tělem a zjistí to, tak je to jiné, než když to člověk někomu řekne, podle mě. Takže vlastně vy mu pomůžete k tomu, vy ho navedete, takový jako navigátor jste, až vlastně si na tu informaci sáhne sám. Ano. A prožije ji sám. Ano. To setkání sám se sebou nebo se svým původem. Přesně tak a teď se vlastně, co ke mně lidi chodí, začali právě odkrývat tady ty, že nejenom tady to, odkud jsou, nebo tady ty věci, ale i ty galaktické stopy, bloky, které si v sobě nesou, tak jsem vlastně schopna jakoby nahlédnout do té události, která je velmi jakoby většinou pro to fyzické tělo, pro toho člověka složitá, jde to opravdu
přes to srdce, jsou to těžké věci, které jsou vlastně v nás, takže teďkom se snažím vlastně pomoci i rozvázat určité nitky nebo příběh toho, proč se určité události vlastně staly, aby byly pochopeny. A když jsou pochopeny, tak jsou pak i přijaty, může tam dojít to smíření, vlastně to odpuštění a vlastně to pochopení. Pro nás je důležité ty věci jakoby uchopit, jako nejenom si o nich jakoby něco studovat nebo číst, ale opravdu aha, chápu. To je vlastně to, co pak rozproudí celou tu energii, zase nás posune někde jinam, takže já se snažím o to, aby každý vlastně jakoby nalezl sám sebe a pokud tam je něco, co mu brání v tom posunu, protože to jsou už teď opravdu ty věci z jiných úrovní, tak aby jsme do toho mohli nahlédnout a posunout se na tom, že jsme tady vzájemně, že to je prostě spolupráce, podpora a to je to, co teď vlastně nastává, tady to krásné propojování a jako dej mi ruku a prostě půjdeme všichni spolu. Když jsem to vnímala, ať už to je jako hodně minulostně tady na zemi, že být tím mistrem, navrátit se zpátky do zdroje a spoustu těch duší tu stopu má několikrát se navrátit do toho zdroje. Když si pak uvědomili, OK, ale co z toho? Já prostě tady jdu, abych pomáhal ostatním, aby jsme šli vlastně společně. Společně vlastně, tak se jde jako jinak, než vlastně sám to, kdo se člověk jako rozhodne opravdu v téhle energii, tak to bude. Když teda s klientem nebo prostě s tím, kdo se vám svěří, otevřete jeho staré záznamy a některé jsou opravdu až dramatické, máte i tu možnost nebo dosah mu pomoct po tom pochopení ty záznamy vyčistit nebo nějaký způsob úplně zapečetit nebo zrušit. Mm-hmm. Pracujete s určitými zdroji, víte, kam mířím? Mm-hmm, rozumím mm-hmm. tomu. Tam vlastně většinou přichází potom i od vlastně vědomí, od zdroje, od průvodců, jakkoliv to nazveme. I třeba na nějaké věci konkrétní, jakoby, co se má jako ten člověk vykonat, nebo, ale většinou je to o tom, že to pochopí, protože ti lidi vlastně to v sobě drží a oni vlastně nechápou, proč třeba na ty věci reagujou, že když mají udělat nějakou změnu, tak mají obrovský strach, že se třesou jejich fyzické těla. A i když si vlastně zpracovali tady tu zemskou úroveň, tak vlastně stejně cítí, že jako tam něco je. A když vlastně se jim vyřkne ten příběh, tak oni to jakoby pochopí a okamžitě vlastně nastává i pro to fyzické tělo ten klid. A většinou samozřejmě přichází informace a pracuje se vždycky jakoby různě. Že se tam přijímají vlastně i to nové vědomí tady toho, že vlastně toto už bylo a teď je to jinak. A nebo jsou nějaké postupy vyloženě pro jako konkrétní, vždycky je to velmi jakoby jiné a různorodé, každé to sezení, každá ta terapie. To věřím. Pracujete nejraději s mimozemskými civilizacemi nebo s bytostmi andělskými, archandělskými nebo s mistrovskými bytostmi, které jsou samozřejmě od někud? No, tak když jakoby teďkom to vnímám tak, že jako úplně ze všema. I vlastně my jsme mimozemšťani vlastně ve fyzických tělech. Takže pro mě to je takové, že vlastně všichni. Ale teď, když si takhle vtipně, když si jakoby nás vzpomenu tuto otázku, tak úplně první moje setkání, první vědomé bylo vlastně s archandělem Michaelem. Mm-hmm. A pak s Metatronem, takže jim říkám Míša a Méťa. To jsou takové bytosti, které mi velmi jako pomohly, navedly vlastně úplně na tom prvopočátku, než pak se objevily spoustu dalších vlastně průvodců, na které jsem byla připravena. Já vlastně vnímám, že ta andělská sféra je nám tak nějak nejblíž, protože vlastně píše se o ní i v různých vlastně biblích a textech. Je to něco, co je i vyzobrazené, co vlastně můžeme i fyzicky jakoby vidět. Takže je to něco, co je s lidma velmi propojené a vlastně v tom úplně úzkém jakoby kontaktu. Proto tam pro většinu lidí přichází ty první kontakty skrz nějaké andělské energie a pak se to všechno otevírá dál. No taky to je malinko jiná práce, když pracujete s archandělem, než když pracujete třeba s Arcturiány nebo s Orionem. Na léčení zase používáte určitě jiné bytosti, když teda je dovoleno léčit a je třeba léčit, že? Mm-hmm. Přesně tak. Já hodně komunikuju a spolupracuji s bytostmi Modrého paprsku.
kdy jsem postupně začala odkrývat vlastně, že to jsou Plejády, že to je vlastně, že to jsou Arcturiáni, že to je právě Sirius, je to Archanděl Michael, je tam vlastně král Artuš, Karel IV. Vlastně tahle esence a oni mi jako tak vlastně to kolektivní zase vědomí, my jsme se vlastně nazvali jako bytosti modrého paprsku, aby to pro nás bylo nebo pro mě nějak jakoby uchopitelné. Takže jsou to vlastně různé bytosti a vždycky přichází jakoby někdo jiný v tom, kdo je v tom povolaný, v tom jakoby tématu, že nesou svůj jakoby tam úroveň toho předání pro mě. Ale pro mě teda nejbližší ta modrá sféra, tady ty bytosti toho modrého paprsku, kde jsou ať už ti léčitelé, tak opravdu jakoby strážci, jako cestovatelé, prostě portálama a všichni, vlastně všichni. A je vám s nimi určitě velmi dobře. Mm-hmm. Cítíte se bezpečí. Mm-hmm. Já to cítím všechno jako právě domov. Je to bezpodmínečná láska. To je ten klíč, jako obrovskou lásku k ním cítím, obrovskou úctu a vím, že oni ke mně. Jo, že to bylo takové, že jsem si říkala, jo, oni jsou ti vyšší ještě kdysi a já jim mám poslouchat a tak. A oni vlastně přidávají, my jsme úplně na stejné úrovni vlastně všichni. Každý neseme nějakou, jako nějaké vědomí, nějak jste si rozpomenuli, něco řešíte, ale vlastně všichni jsme jako jedno. Takže tam vlastně dochází k takovému vzájemnému obohacování se. Vím, že jakoby mnoho výzkumu, kterým jakoby někdy sloužím právě, když mi třeba ještě z Plejád byl vložen, když si vlastně dobrý implantát pro kódy vlastně světelného jazyka, protože první komunikace pro mě nebyly úplně jakoby pochopené. Ty frekvence jsou různý, opravdu. Bylo to pro mě jako složité, vlastně nedávalo mi to ten smysl, tak vlastně mi pomohli vlastně dát vlastně implantát, který slouží na jakoby překladač a plno dalších vlastně věcí, které vlastně vnímáme. Já jim popisuju vlastně to, co se děje v tom fyzickém těle, protože oni ho přece jenom nemají, prostě jsou to vyšší vibrace. Takže vnímám, že i tak jako zkoušíme, co reakce na určité jakoby energie a vlastně já jim tam tak jakoby říkám, tohle už je moc, potřebuje se ta vibrace snížit nebo prostoupit v nějakých aspoň pulzních vlnách a nebo to udělat ještě úplně jinak, takže vlastně je to teďkom zase ta vyrovnaná jakoby to partnerství, ta spolupráce, což vlastně každá ta bytost, ať jakkoliv pro nás jako vysoká, z jakékoliv dimenze, z deváté, prostě z šesté, to je úplně jedno, tak nás vnímá jako opravdu na těch stejných úrovních, jako prostě zdroj a bezpodmínečnou lásku, kterou oni k nám mají a mají nás taky za ty vlastně velké mistry, kterýma vlastně jsme. Jak vnímají lidské tělo? Oni to vnímají jako tlumič určitý, proto se i vyplatí se tady z mnoha věcí očistit. Z těch galaktických traumat, protože prostě, jak tomu říká moje dušička, to je takový dobrý tlumič, že to míň bolí, než když jste v otevřeném prostoru, kde prostě je to velmi transparentní a ta bolest se násobí těma silnýma energiema. Takže nás vnímají, že jsme prostě v určitém systému, kde teda prožíváme určité věci, takový hezký trenažer. A mě by zajímalo, jak vnímáte vy určité síly, které tady mezi námi jsou, které vlastně ovládají, do dneška ještě ovládají tento svět, myslím, ty negativní síly a určité destruktivní síly, jak to zvládáte vy? Protože jste velmi citlivá a ne vždycky vám je to příjemný, to mm-hmm. jejich působení. Mm-hmm. Jak to máte vy? Já je miluju, já k ním cítím bezpodmínečnou lásku a vidím velkou úlohu, kterou vlastně pro nás sehráli, aby jsme se něco naučili, aby jsme právě naučili se vnímat sami sebe. Měli říkat některým věcím ne a vlastně jsou to velcí učitele, takže já je vlastně plně jako respektuju, přijímám. Nedávám jim prostě energii, nedávám jim jakoby pozornost. A já jsem pod obrovskou ochranou, já nezažívám to, co ostatní, když jako slyším, že se něco děje, tak ty útoky, pokud jsou jakoby tak nějak celoplošné, které třeba vnímám jako kolektivně i s lidmi, s kterými jsem propojena, ale nevnímám jako na moji osobu, neboť prostě vnímám, že je to v souladu a že toto má svůj čas právě i pro naše určité pochopení, to, co se stalo, vlastně to, co na nás jakoby i bylo způsobeno.
tak se prostě stalo. A vlastně i na nás, aby jsme i k těmto bytostem pocítili tu bezpodmínečnou lásku, že i oni vlastně hrajou tu dokonalou úlohu. A tak se ty vlastně věci můžou jakoby vyčistit nebo vlastně povznést, pokud tam vůči nim máme strachy nebo obavy nebo nějaké emoce, tak vlastně se nám jakoby zrcadlí. Ale já ještě vím, že tohle mám jinak třeba než ostatní pracovníci a vnímám, že jsem pod velkou ochranou a tady v to, že můžu tam být 100% tady v tom vlastně otevřená, ale samozřejmě vnímám, že jsou někteří lidé, kteří zastávají takovou informační úlohu, že ty útoky opravdu na ně jsou a mají to zase, vlastně zase jinak. Takže tady z toho hlediska tam nevím vlastně, co tady k tomu bych měla poradit, protože zase je to ta individuální cesta té duše. Já jsem naštěstí tady s tím jsem jako v tom souladu a v té bezpodmínečné lásce k ním. Vy v podstatě ani moc neprovokujete, ani necháte žít a prostě děláte svoji práci a žijete si svůj život. A někteří kolegové, kteří je svým posláním a svojí cestou provokují, protože nějakým způsobem jsou s nimi v určitým, ne vždycky, nejsou s nimi ve shodě. Takže ty ataky jsou tam zvýšený, protože právě v této době oni nějakým způsobem chtějí zamezit další evoluci lidstva. A protože je to na hraně, kdo z koho a v podstatě je stejně už dávno rozhodnuto, to my víme. Přesto jejich podstata je taková, že svoje území budou do poslední chvíle chránit. Takže pomáháte třeba někdy kolegům, kteří jsou přímo, jak se říká, v terénu a nějakým způsobem je provokují svými činy, pomáháte jim, že třeba jim poskytujete ochrany nebo přimlouváte se nahoře? Ochrany spíš ne, ale spíš je to tak jakoby o tom pochopení, třeba proč se jim to děje, nebo co nesou, na co si třeba mají jakoby dávat pozor. Takže jsou tam zase jakoby pro ně určité informace vlastně, jak se chránit. Ale jakoby spoustu lidí zbytečně jako proti tomu šíří takovou jakoby tu pozornost vlastně, tu energii a schválně i dráždí prostě, jo. A zároveň někdo vnitřně má i takový ten strach právě z toho, co už se událo. To, co vlastně i geneticky na nás bylo vlastně jakoby uložené, tak někteří vlastně bytosti mají pocit, že už se to znovu nemůže stát. Já musím s tím něco udělat, musím prostě bojovat. A to je vlastně taky jenom ten odraz té minulosti. O to je jakoby postarané, ta energie, tam přesně už je to jakoby rozhodnuté. A teď je vlastně i ta pomoc na tom, aby tito pracovníci to uchopili trošku jinak. Ono opravdu jakoby není se čeho bát, prostě ten vesmír je absolutně dokonalé, prostě dokonalý. A o vše jakoby je postaráno, všechno má prostě ten vyšší smysl, který my nedokážeme jakoby ani nahlédnout. Takže spíš tam předávám třeba informace, aby ten člověk věděl, co třeba by neměl dráždit nebo zbytečně, když něco otevírá, tak že mu to jako dají pocítit. Takže tam je ta rovnováha i té strany. Vím o vás, chápu ty důvody, proč to vlastně děláte, respektuji vás a vím, že oni toto stejné vlastně mají ke mně. Oni mě vnímají, oni samozřejmě o mě ví, ale vím, že mě respektujou. Jo, takže proto to je v takovém souladu. Ještě bych měla otázku na vás, jak vnímáte, protože víte, že tady v systému ta víra v něco vyššího je velmi jednoduchá. Tady jeden bůh, takový monoteismus. K tomu patří pár mistrů, kteří vlastně se tady jako nějakým způsobem zjevili na zemi, jako fyzicky. Jak vy to vnímáte? Taky vnímáte, že vesmír má jenom jednoho boha? A taťka o nás rozhoduje, nebo jak to vnímáte vy? Já všechno vnímám jako zdroj. Nedokážu to jako nazvat jako bohem nebo čím. Já vlastně vidím právě, že všechno je všeho součástí, že to je prostě jedna zdrojová energie, která se různě jako vyčlenuje a poznává vlastně sama sebe v těch všech aspektech ve všem. Takže všichni jsme tím právě tím bohem, vlastně, jo, zase pro mě to je vlastně součástí vlastně jedné té zdrojové energie, jako zdroj pro mě, prvotní prostě zdroj. Čili v lidský řeči Bůh.
Dá se říct, že taky vnímáte, že tady existuje nějaký prvotní zdroj, prvotní s kterým jsme všichni propojení a který má možná tu absolutní moc nad všemi životy, protože z něho jsme byli, nebo z něho se stvoří veškerá esence bytostí. A zároveň vlastně, jak my, ten zdroj vyčlenil svoje vědomí a to jsme my, to znamená, že tam vlastně jsme my tím jakoby Bohem, tím vlastně tvůrcem, s tou svobodnou zároveň vůlí. Takže my si to všechno zase jako taky tvoříme. Takže my jsme zároveň ten zdroj. No. Je to taky komplikované. Že to, takové. Je to velmi pochopitelné, že prostě nejsme oddělení od svých takzvaně rodičů, protože ten zdroj vlastně obsahuje oba dva principy, asi tak trošičku, když to pozemsky se snažím přeložit, překlumočit. A že vlastně nejsme oddělení, jako třeba katolická církev to tak má, ale že jsme součástí, že jsme vlastně součástí celku. Přesně tak, tak třeba ta církev vlastně to tak asi pojala pro ty lidi, ale je to něco, v čem jsme možná vlastně díky tomu uvěznění, že někdo nás sleduje, že budeme pikat za svoje hříchy. Že nás potrestá. Že budeme potrestaní, ale ve finále my sami potom se podíváme a soudíme vlastně sami sebe, jak teda jsme se chovali, ta duše, vlastně ta náš zdroj, ten náš Bůh, to naše vědomí. Takže je to zase uvěznění a je to vlastně strach, který tady tím jedním Bohem, tím prstem jako sledujícím neustále, tak je to zase nějaký strach, který v těch lidech vlastně může být. Dalo by se říct, že to je vlastně taková základní jednotka toho systému, v kterém žijeme, že jsme oddělení od světla nebo od takzvaně otce matky a že vlastně za všechno jsme potrestáni, čili že jsme vlastně oddělení od lásky, abychom byli manipulovatelní, čili žili ve strachu. To jste krásně řekla, právě to je ta oddělenost. To je úplně ta oddělenost vlastně od sebe. To je základní paradigma toho systému, ano, v kterém žijeme? Ano, ano, od toho vědomí, od toho vůbec, co je všechno propojené, tak my jsme prostě jakoby odděleni. A je tam ten pocit, právě to je to, co jsme se bavili už na začátku, který teďkom padá. Ten pocit toho oddělení právě úplně jde dolů a vlastně my teď zjišťujeme, jako kde všude my jsme se sami uvěznili a vlastně v čem jsme se oddělili. Takže to je teď ten klíč, úplně to všechno padá a proto možná i ta strana nebo tady ty bytosti, o kterých se bavíme, se snaží nás ještě držet vlastně tady v tom nějakém prostoru, v tom, na kterém nás můžou jakoby nějak formovat. Ale tam je úplně to povolit a vlastně vystoupit z toho a uvědomit si to propojení, právě tu polaritu toho, že jsme ze vším propojení. S těma nebeskýma pracovníkama, s dalšíma dimenzema, že všeho jsme prostě součástí, že nejsme odděleni. To je ta iluze, kterou my pevně máme prostě ukotvenou v tom těle. Protože ta iluze je součást toho systému a ten systém vlastně řídí naše životy. Vy jste řekla jednu moudrou věc, že vlastně tohle staré paradigma, nebo ta stará, jakoby ta hlavní jednotka, v které se pohybuje a v které žijeme, padá. Znamená, že padá systém. Starý, ano, systém, ano. Ten 3D systém, který je vlastně založený na manipulaci a ovládání. Ano, Matrix úplně padá, nahrazuje se nový systém, nový software. A vlastně teď se to už děje. Teď se to děje, jsou opravdu restarty, které se připravují na ten nový systém, kterého vlastně už jsme součástí, už toto prolínání. Takže přesně čím více to padne, tak najede úplně ten plný vlastně nový software, kde začneme zjišťovat ty obrovské možnosti a to, co vůbec vlastně v tom propojení můžeme jako dělat, jak jsme svobodní v tom. A jaké to pro vás je? Vy jste člověk, který hodně žije v těch vesmírných vibracích, když vnímáte, že vlastně ten systém žije z naší energie. V podstatě jsme drženi ve strachu, abychom byli manipulovatelní a jsme manipulováni, čili vlastně systém jako takový je zaměřený na naši energii a žije z ní. Jaký to pro vás je, když třeba vnímáte, když pracujete s vesmírnými, prostě s vyššími energiemi, že máte svoji energii a je vám ní dobře a máte spoustu energie,
A pak na chvilku stáhnete vibrace a už vidíte, jak se na vás připojují a odebírají vám energii. A vy to určitě vnímáte zcela transparentně. Prostě není to tak, že byste nevěděla, že vám někdo krade energii. Mm-hmm. Jaký to pro vás je? Ten pocit, že zase klesáte vibracema naspátek do systému, do hmoty a teď vidíte, jak se na vás připojí a už tahají a berou vaši energii. Já tohle jako nezažívám. No. Já... Vůbec? Mm-hmm. Takže nejste nikdy unavená? Unavená spíš vlastně z toho, co přijímám z těch dávek světla, ale vlastně je tam to vědomí, že vím, že jako nikdo takhle na mě nemůže, že prostě je to rozhodnutí moje vlastně určitý souhlas, ať nebo vnitřní nastavení, kdy já vlastně dovolím, že je mi tohle dovolováno, že je mi to ubíráno, vlastně bráno, ta energie. Ano. Ale já mám to nastavení, že tohle prostě, tohle není možné. Tohle není možné, mám to vědomí, tím vědomím vím, že to není možné a proto jakoby se to neděje. Takže já to jakoby pozoruju kolem sebe a taky každý se z toho jako může dostat vlastně zase tím vědomím, tím uvědoměním jakoby sám. Takže já třeba co zažívám a jsem jakoby velmi unavená nebo tak, tak jsou vlastně si důsledky práce vlastně a světla nebo stahování těch vysokovibračních energií skrz tělo a to ukotvování, které právě rozjede tam procesy v tom fyzickém těle a uvolňování těch různých spojů, které už jsou jakoby nefunkční, ale aby jako někdo odebíral energii, tak s tím vlastně ani nesouhlasím, takže... My tady s tím nikdo nesouhlasím a on se nás to neptá. Ale možná jakoby vnímáme, nebo možná jakoby tím vědomím si třeba neuvědomujeme, mm-hmm. že jsme jakoby schopni se jakoby od toho úplně jako oddělit nebo úplně z toho jakoby výjít ven, že toho nemusíme vlastně být součástí. Je to něco, v čem jsme zase jenom uvěznění, že někdo jakoby tohle může dělat nebo že tohle se děje. Zase je to tak v tom kolektivním vědomí, co já vnímám, že zase je kolektivně nastavené, že i ti pracovníci světla to tak vlastně mají dané, že tak je to dané určitým způsobem a že tohle se děje. A pokud ti pracovníci světla pochopí, že ale takhle se to nemusí dít, tak to přestane taky. No, ono je to ještě malinko složitější, protože jsme všichni připojeni na systém a ten systém tam má svoje zdroje a svoje programy a automaticky očerpává naši energii. Protože kdyby vám automaticky neočerpává naši energii, tak ji máte nekonečnou. A vůbec byste nemusela spát, vůbec byste nespala, ano, ano. Protože byste měla nekonečně mnoho energie. Čili každému z nás je očerpávána energie, někomu ve velké míře podle jeho bloku a někomu ve velmi malé míře, protože prostě on dostane nějaký penzum a ten bonus navíc už z vás nedostane, protože se nemá za co chytit. Čili třeba, aby něco dostal navíc, tak vám tam podsunuje nějaký strach nebo nějakou negativní myšlenku a pokud se to nechytí, tak vlastně není co odebrat. A pokud se to chytí, vlastně člověk se zaháčkuje v tom a už se odebírá mnohem větší množství, než je klasická daň, kterou tady odvádíme. A u vás se u toho to neděje, že prostě není za co se chytit, strachy asi moc nepěstujete a nízký negativní myšlenky taky asi moc neprovozujete. Ale všichni tady jsme připojeni na systém a tu energii máme tak akorát. Jo, rozumíte, někam tím mířím? Tento otaz, ano, přesně rozumím, tady, ano, tady tomu, tam přesně šlo potom o ten pokles vibrací a tak. Ale vlastně tady to součást odvod těch energií, přesně co jste řekla, tak je vlastně ta systémová, co vím, že tak prostě funguje. A vím, že to tak prostě je teďkom ještě nastavené, je to ten software, proto tohle jakoby padá, ale vím vlastně o něm. A to je přesně to i nastavení vlastně školství, zdravotnictví, banek, vlastně všeho tohle, co přesně financí, že jo, peníze, vlastně jako hmotné, vytvořené. Takže tohle je něco, co se děje. Takže určitě ten podíl to má, to jsme si teďkom teda porozuměli, že ano. Ano, ale vlastně, když jakoby o tom vím, tak pak vnímám ty vlastně věci, co se takhle dělou jakoby kolektivně, tady u toho, tak to vnímám a pozoruju to a snažím jakoby to čistit nebo vlastně jakoby na tom pracovat, ale vnímám tyhle kolektivní dny, kdy ta energie jakoby u těch pracovníků nebo vůbec u lidí se vlastně zvedne a tohle se velmi, velmi řeší. Máte informace, kdyby vlastně tohle těžké transformační období mělo skončit a kdyby vlastně lidstvo mělo být mnohem více prosvětlováno a kdy se plánuje zvedání vibrací?
Vlastně to zvedání těch vibrací neustále plyne, ano. Vlastně neustále to jede. A tam je právě ten zlom úplně v tom vlastním osvobození, úplně v tom prožití toho domova vlastně skrz to fyzické tělo tady. A ta velká cesta toho domova jakoby započala a vnímám tam těch 2022, že bude takovým silným vlastně zlomovým už vysokovibračním jako úplně okamžikem, ale do té doby bude přicházet velké dávky vlastně toho světla, aby jsme si na ně zvykali. My si prostě musíme zvyknout na ty opravdu silné vysokovibrační energie, takže to je to, co bude chodit a vlastně neustále v nás. Takže budeme čím dál tím víc napojení, budeme čím dál tím víc vnímat, cítit a milovat bezpodmínečně, ale zároveň vlastně skrz to fyzické tělo zase ta polarita, že můžeme cítit čím dál tím větší hloubku a čím dál tím větší očisty a vynořování se právě těch hlubokých a hlubších podstat. Takže je to přesně jak nahoře a dole. Takže to cítím, že ty dva roky opravdu a prostě děje se a... Budou náročné pro nás, ale i krásné, že současně? Určitě, přesně, je tam to, není to jenom, že to bude těžké, což už se vlastně děje, ale přichází to uvolnění naopak. Jsou tam ty obě strany, ale cítím, že spíš více lidí tak se jakoby uklidní, že začnou více právě vnímat sebe, vnímat to propojení, takový ten klid. A i když se tím budou procházet, tak se tím nenechají úplně jakoby zbořit. Nepřesunou to vědomí do toho, zase se to děje, ale dají to vědomí, OK, vím, že teď tady tímto procházím, ale že se to vlastně zase dostane do určité jakoby roviny. Takže je to zase, čemu dáváme tam pozornost, aby jsme se někdy v tom jakoby neuvízli, protože je to samozřejmě těžké. Čím víš, tím jdeme více do té hloubky. Ano. A tam je to velmi prostě složité úplně pro každého. Jo? Já vlastně taky neustále odkrývám vlastně věci, které jako čistím, které si zvědomuju a jsou v takových hloubkách, že tam opravdu člověk jako někdy může opravdu jakoby uvíznout a zůstat tam a někdy jako člověk potřebuje právě to světlo nebo to vedení, aby odtamtud zase vyšel, protože to jsou takové hloubky, které jako zažíváme prostě hlouběji a hlouběji a to se nedá ani popsat, to určitě každý, kdo pracuje, tohle zná, že zažije, co se teďkom děje, tak je prostě slovy nepředatelné, no. Jsou to i ty výšky, ale právě ten úplný vnitřní ponor jako do sebe. Souhlasím. No a určitě vám přišly informace, co vlastně plánují s bytostmi, na které nejsou transformovatelné, čili jsou tak těžké, nebo jsou tak jako hluboko zaryté ve hmotě, nebo dejme tomu negativní, které to světlo svým způsobem velmi dráždí, až je to bolí, a kdy vlastně pro ně je nepřijatelné takové obrovské nápory světla zvládat a prostě vůbec to jako vydržet, přežít. Co s těmi bytostmi, které jsou velmi negativní? Já vím, že vlastně teď ohledně toho zasedala Galaktická rada, kdy ten vlastně nový software, který vlastně jako je tak zároveň připravený, tak vlastně je tam více variant podle vlastně různých těch druhů, protože tam, jak každý přicházíme tady od někud jinak, tam máme úplně jiné vlastně ty zkušenosti nebo i to, co si neseme v sobě, tak vlastně nenašlo se nějaké univerzální jako buď převibrování nebo jako... To nelze. Jo, takže... S některými. Přesně, takže tam jako se vlastně o tom vlastně jedná a vytváří se více vlastně tady těch variant, které já jsem tady jako dopodrobna neskoumala. Protože nějak jakoby v těch volných chvílích žiju ten fyzický život, který miluju. Takže vlastně jenom stahu to, co přijde, vlastně, abych pochopila, tak vlastně mi bylo předáno, že těch variant vlastně je více. A možná to už někdo jakoby odkryl, tady ty možná i vy k tomu máte nějaké informace, ale bude jich víc, aby pro každého to vlastně bylo jakoby v tom souladu, aby pro všechny vlastně to bylo takový jakoby přechod, který vlastně ani jako ta duše nezaznamená, jako nebo nezaznamenatelný právě úplně v tom souladu. Jo, aby vlastně každý v těch energiích zůstal
tak kam pokračuje dál ta jeho cesta, aby to vlastně nebylo tady, jak vnímáme teď úplně ty propasti vlastně některých lidí tady v tom vědomí, v tom svém utrpení a v těchhle vlastně nízkých vibracích a těch světelných pracovníků, tak teď tady jde vidět prostě ta obrovská škála, neustále se zobrazuje vlastně ta pravda, vlastně to, jak opravdu jsme nastaveni. Takže tam věřím, že zase je i něco, o čem se jakoby jedná, aby pro všechny to bylo jako dobré v souladu. Což je nesmírně složitý, protože to je téměř nereálný. Jelikož pro někomu to dělá dobře, někdo to zvládá hůř, protože má v sobě hodně bloků a někdo má v sobě tolik bloků a tolik velmi negativních energií, že to je prostě pro něj nepřijatelné. Tohle ty obrovské nápory světla. V podstatě já si myslím, že už řešení je i pro ty, co jsou netransformovatelní. Ano, ano. V té krátké době, že jo? Ano, protože ano. Prostě jsou transformatelní, ale ne v téhle verzi a v téhle době. Přesně tak, vlastně, co mi bylo i odkryto, že některé bytosti, že zase někteří pracovníci světla mají jako potřebu pomáhat tady těm opravdu nízkovibračním vlastně bytostem, ale vlastně informace byla, že tyhle bytosti některé budou pokračovat dál tady v tom 3D, jak kdybych to tak mohla nazvat, prostě tady dál v tom určitém vlastně, co teďkom vlastně se děje nebo žijeme, protože nelze vlastně, aby oni jakoby postoupili výš, takže budou prostě pokračovat dál, až dojde i k ním nějaké uvědomění, takže tohle se bude tak jako různě vlastně dělit. Sama jsem zvědavá, jak to bude dál pokračovat. Já taky. A obzvlášť, jak to budeme zvládat. A i oni budou zvládat. Nicméně to nesmírně zajímavá doba, že? Ano, ano. Vy pracujete ráda s polodrahokami, drahokami, prostě s křišťály, se všemi možnými zajímavými kameny. No, tak to, co máte v ruce, je nádherné. Ano, surový akvamarín obou straně ukončený prostě. A krystaly, to je pro mě, to jsou bytosti, to je živoucí vědomí, které nese klíče, informace, kódy, ty, které vlastně jsou propojené s vyšší sférou a jsou tady fyzicky ukotvené. Takže nám vlastně pomáhají i ty vibrace, které mi třeba, když se dějou nějaké silné okamžiky, když ty slunovraty nebo různé portálové dny, jakoby nejsme schopni převzít nebo stáhnout toto fyzického těla, tak vlastně i ty krystaly to ukotví, tu energii, pomáhají vlastně ukotvit a až my třeba spíme a jsme uvolněni a prostě v tom klidu, tak to na nás pěkně můžou vyslat tu dávku, kterou jsme jako nepřijali, takže já tam velmi s nimi pracuju, velmi je cítím vlastně každým dnem víc a víc a vlastně mnoho z nás teďkom, že je důležité ty krystaly jako spolupracovat s nimi, že vlastně něco pro nás nesou a že jsou jako důležitý součástí tady toho vzestupu. Jak krystaly, tak vlastně voda, která taky nese vědomí a prapůvodní jako klíče. My jsme taky samozřejmě tou vodou, takže to jsou ti pomocníci, kteří nám vlastně tady byli daní na to, aby nám pomáhali. A vy sama vlastně s krystaly nejenom pracujete, ale předáváte je dál, že kdo má o ně zájem, tak si je vlastně u vás může opatřit. A vy k tomu máte speciální přístup, že opravdu se s každým mazlíte, nebo je prostě, když to řeknu, tak jednoduše lidský a pozemský. Já to z nich úplně cítím, jak tím chováte velkou lásku a nějakým způsobem je i navibrujete, aby sloužili dál v tom nejlepším svém smyslu dalším lidem, takže máte vlastně i svůj e-shop. Přesně tak, vlastně mám stránky Arach Crystals, kde dávám opravdu mistry, kteří vím, že mají do povolaných rukou. Takže vlastně napíšu to, co ten krystal chce předat a pak vybírám jakoby člověka, kteří se ozvou, ke komu by ten krystal měl jít, protože nesu zase něco důležitého. Takže se má dostat do správných rukou. A pak vlastně další vysokovibrační krystaly, které všechny prošly jako mojím rukou, mojím nalazením, mojím očištěním, jako aktivací. A tak vlastně mám ještě www.krystalgalaxy.cz, kde vlastně s přítelem o ty kameny prostě pečujeme a snažíme se neustále hledat nové, jak z velkou obchodu, od sběratelů, vlastně z celého světa. Ty, které vlastně teďkom nesou tam ty klíče, které vlastně nejsou ty unavené, ty krystaly, které už se nechcou navrátit do země, protože spoustu z nich je jako vyčerpaných, tak vlastně předat je lidem, s tím takové poslání vlastně, že jsem prostředníkem
mezi těma krystalama, tím, že s nimi jako dokážu vlastně komunikovat, tak přenést je těm lidem, aby se vlastně potkali. Některé jsou bytosti, které oni sami znají, s kterými ví, že třeba spolupracovali, které vlastně vlastnili, takže se setkávají i staří známí, kdybych to tak měla říct. Takže to je to dar pro mě obrovský a moc, moc za to děkuju, že vlastně i ten dar s těma krystalama komunikovat, že je vlastně vnímat a cítit, tak to je nádhera. Možná v rámci nejenom krystalů, ale vůbec kamenů, oni jsou tvořeny hlavně z uhlíku, jestli se nemýlím. A vlastně ten nejvyšší plán nejenom z galaktické rady, ale celkově je, že vlastně lidstvo se vlastně z té uhlíkové bázy má přetvořit na bázi křemíkovou. Mm-hmm. To znamená, že tím lidstvo bude uspůsobeno nebo bude schopno vnímat a žít ve vyšších vibracích, v rychlejších energiích a tak dále. Jaký k tomu máte informace? No, úplně ty stejné jako vy. A právě proto jako vnímám, že to jsou přesně jako ti pomocníci, kteří nás jako dokážou těma vibracemi jako předávat nám tady to převibrování, nebo nevím, jak to mám nazvat. Ale vlastně cítím tam ten klíč pro ty, hlavně ty fyzické těla. Protože to jejich vědomí já vnímám jakoby tady, ale zároveň vlastně, když se jakoby na ten krystal naladím, tak to vědomí vnímám vlastně ještě jakoby nahoře, vlastně zase v jiné dimenzi. Opravdu některé vidím vlastně ty krystaly jako součástí, že jsou ukotvené vědomím na zemi, ale to jejich vědomí, jako ten stroj, je vlastně ukotvený ještě daleko někde jinde. Takže tyto informace jsou, že nám vlastně pomáhají v tom přelazování a tady v téhle stopě, aby jsme vlastně zase měli jako fyzicky, aby to zase nebylo něco jenom energetického, co třeba jako v světelných vlnách nemůžeme vnímat, nebo někdo vlastně nevědomě, tak tady opravdu fyzicky si na něho můžeme šáhnout a vlastně i tím vědomím s ním vlastně komunikovat a otevírat i tady tu spolupráci a to vědění toho našeho těla. Je možné, že oni nám budou přímo s tím převibrováním nebo přelaďováním fyzických těl pomáhat? Ano. Protože pro mě to je mnohem snažší než pro nás. Oni ty bloky tam nemají. Ano, přesně tak. A to se děje. A je to pro ně méně bolestivý než pro nás. Takže u nich se začne a nějakým způsobem určitě budou pomáhat. Ano, ano. Všechny křišťály na zemi. Přesně tak. Už se to vlastně děje. Už od nich vnímáme vlastně tady ty vibrace, tady ty předání. Takže oni už, a to je to, že teďkom ta doba, proto teďkom jakoby lidi, co mi píšou, že nikdy se o kameny nezajímali, nevnímali je, tak teď mají silné jako nutkání opravdu najít silný vlastně mistrovský krystal. Mm-hmm. A že vlastně ani neví proč, jenom dostali tu informaci. Takže teď je to takové, že všichni vlastně vnímají, že je to vlastně nějakým způsobem pro nás důležité. A vlastně co všeho se o to odkryje, tak to neustále vlastně denně jakoby zjišťuju i já. Tam je tak obrovský jakoby potenciál i toho, co se odkrývá z minulosti, ta krystalická vlastně jako spolupráce, že to je to, čemu se teprve vlastně, nás jsme tak jako na začátku, čemu se otevíráme. Ano. Takže už dopředu jim děkujeme za spolupráci. Určitě byste doporučila každému divákovi, aby si opatřil nějaký pěkný křišťál, že? Ty křišťály přesně nesou jako univerzální vlastně vlastnosti. Takže ten křišťál je tak, kdo nemá ty kameny nebo necítí jich víc, tak určitě křišťál. A já teda pak jakože miluji akvamarín, surový krystal, ne takové ty obláskové nebo tak, ale opravdu surové krystaly, které já vnímám jako pro mě úplně nejsilnější komunikátory. Právě používám je na konzultacích a na to propojování, kdy cítím, jak s tím krystalem jsem v portálu a vlastně s mateřskýma loděma a vůbec s bytostma. Jakoby ten krystal mi pomáhá vytvářet takový jakoby portál světla těch vibrací, kdy ta komunikace je jakoby jasnější, je příjemnější zároveň pro to fyzické tělo. A vlastně v tom mi pomáhá ten akvamarin, tady v těch vlastně komunikaci. Jo, takže zase je modrá komunikace, ale komunikace je i taková. Velmi důležitá informace, ideální je opatřovat si v původním stavu, čili jenom lámané, neobrušované, nezpracovávané, že? Já právě pracuji i s broušenýma, protože oni vlastně v sobě jakoby nesou taky vlastně určité vědomí spoustu z těch krystalů a někdo je opracoval.
Takže já vlastně říkám jakoby taky i lidem, že na tom úplně nezáleží. Mm-hmm. Jenom tam vždycky cítím jakoby tomu krystalu jakoby požádat o odpuštění. Jakoby mm-hmm. i vůbec, jakýkoliv krystal jako donesu domů. Tak vlastně na to, že byl odebrán z matky země, mm-hmm. že vlastně musel postoupit nějakou cestu mezi špínou a Bůh ví, jak dlouho ležet někde na poličce někomu v nějakém skladě mezi tisíce, bez péče, bez pozornosti, jako bytost. Takže tam vnímám, že to je zase ten klíč, jakoby ta vděčnost a poděkování za to, že vlastně to, co prošla, že teď už je se mnou. Takže vlastně i ty broušené krystaly, mnoho z nich jakoby nese něco, co tam je velmi jako důležitě ukotveného. Takže to jsem si kdysi taky myslela, teď jak s těma pracuju, tam říká, no prostě tak jsem obroušený, ale jako nesu prostě to, co tam mám. Všechno ze mě nevymlátili, jo? Ano, je to tam, je to vlastně i když jsem vlastně viděla, třeba některé krystaly jsou velké a odlomí se od sebe, tak okamžitě to jejich vědomí jde do obou dvou krystalů, že neznamená, že jedna část jako najednou je nefunkční, ale tohle je zase takový proces, který je tak jako vymyšlený jako zase do dokonalosti, že i to vlastní vědomí a ty krystaly prostě mají to tam ukotvené jako tu informace, jako tu energii. Takže vlastně máte jeden velký e-shop, kde je možný, máte i nějaký kamenný obchod nebo ještě nějakou možnost, kde... V práci jsme vlastně nedávno otevřeli vesmírnou Odysseu, což je prostor pro vědomé umělce, kde vlastně jsou taky tyhle krystaly, které tam vybírám, ale máme tam plno dalších lidí, co něco tvoří srdcem, vlastně v těch nových energiích. Je to na Rašínově nábřeží u náplavky, takže lidi tam můžou najít nádherné obrazy, jako portálové a výrobky prostě z keramiky a z dalších jako nádherných věcí, co tvoří lidé. Takže to je místo, ta vesmírná Odyssea, kde se setkáváme vlastně v té spolupráci, v tom novém, v tom předání. A děje se tam ta vesmírná Odyssea, že vlastně každý jsme z jiné části, neseme jiné dary. Setkáváme se tam na tom místě, aby i ty výrobky nebo ty produkty mohly vlastně pomáhat lidem a něco jim předat. A je možný přijít kdykoliv, nebo jak to tam funguje? A máme normálně otevírací dobu, kterou pak, když tak lidé můžou zase najít na Facebooku nebo na stránkách vesmirnaodyssea.cz. Mm-hmm. Takže vždycky tam je někdo, kdo se o vás postará, kdo vám všechno ukáže, vědomé pracovnice, takže se podívat a nacítit se i vlastně vyzývám tímto jako umělce, kteří cítí, že něco tvoří v těch nových energiích a chtěli by vlastně být vidět a být na tom místě tam vystavovat, tak všichni jste zváni. A každý, kdo je třeba doma sám a je smutný, že si připadá sám, že těch duchovních lidí není okolo něj tolik, tak může i sám přijít jen tak? Rozhodně. Určitě ten prostor proto tam je a my budeme rádi za kohokoliv, kdo jenom přijde se tam za náma podívat, popovídat si, nacítit si to, říct, co se mu líbí, tak určitě proto jsme tady. Takže vesmírná Odyssea. Ano. Já bych vám chtěla moc poděkovat za nesmírně zajímavý rozhovor. A budu se velmi těšit na příště. Já taky moc děkuju, bylo mi velkým potěšením. Napodobně.